Není to tak dávno, co jsem se díval na statistiky svého YouTube kanálu a zjistil jsem dvě velmi zajímavé věci. Ta první není moc pozitivní, protože poslední zprávy o autech byly skoro před půl rokem. Ta druhá věc je naopak doslova úžasná. Uběhnul totiž rok od chvíle, kdy jsem natočil své první video na YouTube. A tak jsem se rozhodl, že si pro vás připravím celkem 5 speciálů. Na ten první se právě díváte, protože dnešní zprávy o autech budou v prodloužené XXL 8-minutové verzi. Pojďme na to! Hned na začátek mám pro vás velmi dobrou zprávu. Opel totiž do roku 2025 představí úplně novou Mantu, která bude na rozdíl od té původní na elektřinu. Zatím ukázal koncept, který vypadá opravdu hodně dobře. Původní Manta byla uvedena na trh roku 1970 a byla jedním z největších konkurentů slavného Fordu Capri. U Oplu ještě chvilku zůstaneme, protože zanedlouho se začne vyrábět nová generace oblíbeného hatchbacku a kombi Astra. Bude postavena na platformě skupiny Stellantis, do které Opel společně s Peugeotem, Citroenem a řadou dalších značek patří. Přední maska kladiče bude v novém designovém stylu. Celkově Astra vypadá opravdu moc pěkně. Bohužel se letos budeme muset rozloučit s Lamborghini Aventador, které slavná italská značka vyráběla dlouhých 10 let. Pohání ho úžasný 12-válcový motor bez turba o výkonu 770 koní. Aventador tak z 0 na 100 zrychlí za 2,8 sekundy a rozjede se až na 355 km za hodinu. Nová Lamborghini už budou kvůli emisním limitům nejspíš jenom elektrická nebo hybridní. Do zpráv o autech se nám zase vloudila jedna zpráva ze světa autobusů. V Ústeckém kraji nakonec nebudou jezdit běloruské autobusy, ale turecké autobusy značky Otokar. Běloruská značka Minsky automobilní závod byla z veřejného výběrového řízení vyloučena. Otokar obsadil druhé místo, na třetí příčce bylo Iveco Vysoké Mýto a čtvrtý skončil Sorli Pchavy. Dnešní drobek do drobností bude převelice pozitivní. Naštěstí je náladou a ne na covid. BMW představilo novou řadu 2 ve verzi kupé, která vypadá na rozdíl od jiných novodobých BMW úplně parádně a při vývoji se v BMW vykašlali na obří masku chladiče, které se přezdívá Bobří zuby. Verze M bude mít přeplňovaný 6-válec. Docela velká škoda je absence manuální převodovky. Dokonce i ve verzi M si budete muset vystačit pouze s automatem Steptronic od firmy ZF.
V létě je opravdu hodně bouřek a pokud už se do nějaké dostanete, nejbezpečnější je schovat se do svého auta, protože tvoří takzvanou Faradayovu klec. Takže i kdyby do něj blesk uhodil, tak se minimálně vám a někdy dokonce ani autu nic nestane. Samozřejmě za předpokladu, že vaše auto není kabriolet nebo velorex, na který to teda rozhodně nefunguje. No a to už je všechno z dnešních XXL zpráv o autech. Doufám, že se vám líbily a budu rád za každý like, komentář nebo odběr. Moc bych chtěl poděkovat všem svým odběratelům, kterých už je 37, což je fakt úžasné. Mějte se krásně a na viděnou.